Tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Takže čau, já vás zdravím u dalšího videa z kategorie věci z výše na motorku a dneska tady máme další 3 věci, co bych vám chtěl ukázat. První věc, co můžete hnedka zase vidět, tak je tadyhle samolepka na nádrž kolení. Prodává se třeba na vyšší přímo na typ FZ6, ale ty vycházejí přepočtu na nějakých 350-400 korun a u nás ji koupíte už za 400-500, takže že na to čekáte měsíce, úplně nevyplatí. A tyhle ty vyšly s poštovným asi i na 100. Takže říkám, účel to splní taky, uvidíme. Zatím to hezky drží, funguje, kolenama se parádně drží nádrž, neklouže, super. Za ty peníze tomu dávám 5 hvězdiček. Tady mám víčko pro nalévání motorového oleje. Krásně červené, CNC, vypadá, že to je hliník, parádní barva, vypadá to dost kvalitní, ze spodu těsnění. Další věcí, proč není na motorce, tak je, že se si blbec nezměřil průměr šroubů a tady je závit průměru 30 mm a tohle je 20. Třeba na tátovou motorku na 100 litrovýho ta 20 úplně přesně sedí. Ale ten má modrou motorku, ne červenou, že? Takže zase tohle byla moje blbost, ale jinak je to kvalitní, pěkný a tomu dávám 5 hvězdiček. Na třetí věc se musíme přesunout do přední části motorky a tím jsou parkovačky, ke kterým je takovýhle dálkový ovladač a dají se tím připínat různé barvy, blikání, a dají se úplně vypnout. Svítí hezky, dálkový ovládání funguje. Jediná nevýhoda, co je, takže každá parkovačka funguje zvlášť. Někomu to bude vyhovovat, někomu ne, třeba mě to vadí. Mohly by být sesynchronizovaný. Mohlo by to fungovat tak, že já zmáčknu a přepne se barva najednou. Já musím na každou diodu zaměřit zvlášť, aby se barva přepla. A druhá nevýhoda u nich je, že když zmáčknu bílou, takže to jsou RGB, takže to znamená red, green, blue, že jo? Takže to není RGBV, kdyby to bylo, tak by to svítilo krásně bílé. Takže to dělá, to RGBčko vlastně je kombinace 3 barev, takže červené, zelené, modré a nesvítí to úplně bílé, jo? Takže třeba za chvilku půjdou možná ven, protože bych se bál, abych od policajtů nedostal plastr, ale jinak vypadají hezky. Za cenu řekněme nějakých 90 korun i včetně poštovního si myslím, že to není úplně špatná koupě, pokud chcete třeba jenom nějakou jednotlivou barvu. Já třeba mám nastavenou červenou, táta si je koupil taky, má nastavenou modrou, svítí parádně. Takhle na tu jednu barvu, když to tlačítko zmáčknete 2krát té barvy, tak to začne i blikat. Jo, ale tam bych si dal pozor u té modré, protože pokud vás tím chytí policajti, bere se to jako maják a můžete mít za tu pokutu 2000 korun. Takže pozor na to. Jinak bych tyhle parkovačky hodnotil na dálkové ovládání s přepínáním barev na nějaký 3 hvězdičky. Takže ode mě to bylo zase vše. Já doufám, že se vám video líbilo a dalo vám to nějakou užitečnou radu. Mějte se hezky a u dalšího videa. Čau.